tu děláte tak sami? A nic, nech nás tady chvíli o samotě, prosím. Fajn. Tak co? Sežeru ty papíry a rozvedeme se, slibuju. A proto? Tak mám ty papíry. Co to je? Žádost o rozvod? Já tu ségru zabiju! Nazdar, ty se rozvádíš? To není tak, jak si myslíš. Tohle je příšerná věta. Tak s kým se rozvádíš? No... Tak jsem tady. Máš s mojí ségrou krásný život, ty hajzle? Petře, odrazu to nemůže, ta svatba byla omylem. Je to pravda? Jo. Oh, Ondro, promiň. Jo, tak sedíš. Letěla jsem sem přes půl kusita, abych se rozvedla a budu tady muset být až do nového roku. No já nemůžu za to, že ty papíry Petr roztrhal. A navíc teďka jako před Vánocma to prostě nevykouzlím jako. Já vím, ale není to tvoje vina. A nechceš tady přece zůstat? I Petr by byl rád, jako určitě. Nebudu vám přece kazit Vánoce. No kdybys nám je kázala, tak ti to přece nenabízím, ne? Tak proč ne, no? Takže ségra bude na Vánoce u nás? Jo, slíbila, že jo. Tak to je úžasný. A to, že budeš se svojí ségrou na Vánoce, nebo že nás můžeš hlídat? Ale prosím tě. No, no, no. Ne, tak já jdu schánět dárky a taky všechny rozdoby. Jo, no, tak v tom případě to budou Vánoce za všechny prachy. Připravuju se na ty šílený Vánoce. Tak pracovat v zahraničí, ještě k tomu v Americe, to se neví. Ahoj, lásko, budeme manželka mít.